Takže po porážce 2-4 s Hořovickem, kapitán týmu Bohuš Strandl. Bohuši, jak jsi viděl tuhle tu porážku? Já musím poděkovat všem klukům, kteří hráli, protože odvedli podle mého maximum. Bohužel tam zase jsou prostě naivní chyby, máme tam nedůslednost, je tam prostě ve standardních situacích chybí dohlídat si prostě toho svého hráče, dohrát tu akci až do konce. Zase ta samá chyba, prostě standardní situace nedohraná. No. Jinak musím všem poděkovat, jako odehráli maximum, myslím, že všichni bojovali, co mohli. Bohužel tentokrát se nám to nepovedlo. 2-2 jsme otočili jsme zápas 0-2 na 2-2. Poločas byl výborný. Věřili jsme, že to ještě otočíme, že prostě gola dáme. Bohužel nepovedlo se. Za stavu 0-2 po dvou lecených brankách jsme se zvedli fantasticky. Tak Pierre samozřejmě měl ještě jednu šanci, tam bylo za stavu 0-0, měl dát prostě tutovou šanci z malého vápna z metru, prostě jenom trefil prázdnou bránu, netrefil, z breaku jsme dostali prostě gól, no stane se. Otočili jsme na 2-2, výborný, dva góly, nádherný, oba dva, důraz v prvním a standardka úplně nádherně kopnutá. Škoda, že prostě jsme nedokázali tam ještě jeden dotlačit, protože první půli si myslím, že oni byli dost zakřiknutí a že jsme měli na ně víc zatlačit, aby jsme dali ještě jednou gól. Každopádně druhý půl ani za stavu 2-4 jsme nestožili zbraně a byly tam další šance. Tak šance byly, tak jako tam jde prostě o ten důraz a prostě o to dotáhnout opravdu ty věci do konce. Tam chybí snažit se ještě opravdu stlačit se do toho vápna víc, tam prostě ty agresivní napadání u nás prostě, když jdou do našeho golmana, tak tam jdou dva lidi prostě do něj a nikdo nedokáže odstavit. U nás, když jdem do vápna, tak tam jdu já, možná tam jde Jandis a ostatní prostě přihlíží, jak to dopadne a když to k ním odrazí, tak prostě snaží něco udělat, ale to je málo prostě, víc to chce. Takže Jirka Háša. Jirko, nejprve ty jsi neměl vůbec rád, byl jsi mezi náhradníky, ale pak se zranil Martin Brabec, nebo jak to tam bylo? No, Martin měl jít do zápasu normálně a já jsem říkal, že byl připravený, kdyby se něco stalo, no a pak mi řekl před zápasem, že nastoupím, no, tak jsem říkal, že jo, že co se dá dělat, no. A ty už jsi po zranění fit? No, cítím se už dobře, snad to bude držet, samozřejmě někdy člověk neví, no, co se může stát. No a co k dnešnímu zápasu? Nakonec porážka 2-4, ale ten zápas se vyvíjel jak na houpačce? No, dostali jsme dva góly, jsme nikdo nečekali, že dostaneme dva góly a pak se z toho ještě schopíme, jak jsme se nějak do toho dostali, dobrý, půli jsme nějak uhráli, mohli jsme ještě tam přidat nějaký gólek, to se bohužel nestalo, no a druhou půli jsme tam měli takový plkavý náznaky, ale škoda, no, nedotáhli jsme to vždycky do konce, nějaká střela tam byla, ale prostě oni měli produktivitu, no, nevystřelili tolikrát na bránu a dali z toho 4 góly, no. Což asi bylo rozhodující, tolik inkasovaných branek samozřejmě není na to, aby se uhrál lepší výsledek. No bohužel, no, to se neuhrává, když dostane doma 4 góly, tak nemůže člověk budovat, no, to je pak už o štěstí velkým. Ale už myslíme asi na derby s Aritmou na středu? Jo, to doufám, že budeme nějaký body, no, to by bylo dobrý, bylo by to tady pěkný jaký derbíčko, aby jsme si udělali žízeň. No. Jak jsi to viděl, 2-4 s Hořovickem doma? Tak já si myslím, že máme špatný začátky v každém zápase, že si necháme zbytečně dát góly po individuálních chybách, pak to těžce dotahujeme, dneska se nám to jak povedlo, ale škoda, zase druhá půle, zase začátek, přestali jsme hrát góly po našich individuálních chybách. 4 góly, asi příliš. No je, to je jako ano, špatná nebo komunikace, góly jakoby z rohu špatný. Říkáme si v kabině, že budeme vylejzat, že nebudeme se tam nechávat na malém vápně a padne gol, se otočíme všichni na brankový čáře, takže to je chyba. Jak se ti hrálo po zimě poprvé na domácí trávě? Zvenku to až tak nevypadalo, že by ten míč skákal, že by to bylo tak úplně obtížný? Zvenku ne, ale na hřišti jako je to drnovitý, na prostředku se nedá moc kombinovat, musíme hrát jako přes strany víc. A přesto jsme tam, ale já to ve tom terénu teda zvládli zakombinovat a udělali pěkně akce. Tak občas to skočí, občas ne, no, takže jako je to jakoby těžký, ale spíš jak trenér nám říká, že to je lepší to hrát přes strany, protože jinak ze středu padají, jakoby, je to obtížnější. No. Takže půjdeme stejně, ale pozitivně naladěný na zápas s Aritmou, což bude pro nás derby tady ve středu, dohrávka, určitě bude nálada bojovná. Určitě jo, dneska máme zapíjení, tak doufám, že to nějak probereme a že to bude nějak lepší. No.